já jsem odpovědný. Já jsem se s tím několikrát poslední dobou setkal. V podstatě přišlo mi, že to asi není náhoda. Například v knížce Briana Tracyho, kdy v podstatě ta knížka se jmenuje Nový začátek. A potom bylo nějaké diskuzi s Milošem. A to teda mě hodně zasáhlo, že mě přinutilo přemýšlet. A v podstatě o tu úvahu bych se s vámi rád podělil. Čili jak je to s tou odpovědností? V podstatě napřed jsme nezodpovědní. Napřed jsme malé děti, nemá žádnou odpovědnost. Potom to dochází k tomu, že vedeme nějaké mladší sourozence, následně má odpovědnost za rodinu, potom za nějaký tým v práci, někdo několik týmů, následně třeba firmu, někdo několik firm. A paradoxně dochází k tomu, že z té odpovědnosti, když jsme byli primárně odpovědní sami za sebe, následně dochází k tomu, že vlastně jsme odpovědní primárně za ty druhé a málo odpovědní za sebe. A manifestuje se to vlastně i tím myšlením, že v podstatě ty myšlenkové úvahy, které máme, jsou potom ve smyslu od toho, jak jsme byli malí a říkali jsme si chtěl bych a rád bych, tak se dostáváme k tomu musím a měl bych. A to je ten okamžik, kdy jsme to vlastně měli restartovat, zamyslet se nad tím a v podstatě začít něco dělat jinak. Protože tohle to určitě není dobře. A je na to jedno krásné cvičení, které mi takhle přišlo na mysl. A to cvičení je tuším z Coveyho, kde jsem to zaslechl. A jmenuje se to pohřební řeč. A v podstatě spočívá to v tom, že člověk si představí svůj vlastní pohřeb, teď aktuálně, kdyby tam přišel a co by ti lidé vlastně o nás řekli. A mnohem důležitější, než kdo tam přijde a co ti lidé řeknou, je to, kdo konkrétně co řekne. Protože úplně jinou váhu má to, co řekne můj syn, moje manželka, moje nejbližší okolí lidé, na kterých mi nejvíc záleží. A úplně jinou váhu má v podstatě to, co řekne nějaký šéf, kterého jsem potkal v nějaké své jedné etapě života, který řekne, to je super pracovník, ten to je odmakal, ten to nejzvedl. Ale je to to podstatné, co já potřebuji pro svůj život. V podstatě to je to uvědomění, které bychom si měli uvědomit. A restartovat tu svou odpovědnost a vrátit se k té nějaké podstatě. Čili můj dárek a přání směrem k vám je, že bych vám chtěl popřát, ať máte krásnou vaši smuteční řeč. A abyste se dopracovali k tomu měl bych, musím, k tomu rád bych a chtěl bych. Co bych rád? No, měl víc času na děti a na lidi. A tak jenom pro ty, kterým to přijde jako může být někde ta řeč, tak my jsme dávali kolikrát, jako, že když máte 100 let výročí, tak pro někoho to je jako příjemnější. Představovat si, než nějaký tam ležíte někde. A Davide, používal jsi to někdy? No, já to používám docela hodně, jako s lidmi, s kterými pracuju a musím říct, že to má někdy daleko sáhlé následky pro ty lidi. Myslím jenom jako pozitivně, oni potom na to vzpomínají a říkají všechno jiné. Takže myšlenka ne nakonec, ale myšlenka na výročí 100 let.